Superb byl ve výrobním programu Škody vždy tak trochu navíc. Při jeho vývoji se využívalo hlavně osvědčených technologií a vždy to byl model složený z komponentů, které byly v regálech koncernu Volkswagen k dispozici. Nyní je tato modelová řada konečně svébytná a stává se tak důstojnou vlajkovou lodí mladoboleslavské značky, která by měla hrát první housle mezi manažerskými automobily nejen na českém trhu. Dalo by se říci, že největší model automobilky konečně dostal českému překladu svého jména. Díky modulární platformě MQB nebyli tvůrci Superbu svázáni omezenými rozměry a tak má novinka poprvé v této modelové řadě harmonické proporce i optimální rozložení hmotnosti na nápravy. Superb navíc dostal k dispozici většinu moderních technologií, kterými v koncernu VW disponují. Výsledkem je elegantní, prostorný a komfortní model na hranici střední a vyšší střední třídy. Také podvozek neobsahuje žádné již existující polotovary. Vpředu je přepracovaná náprava typu McPherson, vzadu je k dispozici vícepprvkové zavěšení kol. Ke znatelně nižší spotřebě vedle nových technologií přispěla i redukce hmotnosti až o 75 kg a vylepšená aerodynamika. Součinitel odporu vzduchu CX je u liftbacku na rekordně nízké hodnotě 0,276. K nejsilnějším stránkám Superbu vždy patřila bohatá nabídka vnitřního prostoru i úroveň komfortu. Třetí generace je ve všech rozměrech prostornější než předchůdce. Například v úrovni loktů je na zadních sedadlech o téměř 7 cm širší. Příplatkových prvků výbavy je nespočet. Novinkou je například zadní parkovací kamera i elektrická parkovací brzda. Na vrcholu nabídky systému ventilace je dokonce třízónová samočinná klimatizace, která zajišťuje za všech okolností optimální kvalitu a teplotu vzduchu v interiéru. Nejlepší hodnotu v segmentu nabízí i zavazadlový prostor, který má v pětimístném uspořádání objem 625 litrů, což je o 30 litrů více než u druhé generace. Sklopením opěradel druhé řady sedadel pomocí páček zabudovaných v bocích zavazadlového prostoru lze tuto hodnotu zvětšit až na 1760 litrů. V tomto případě je možné využít rovnou ložnou plochu délky 177 cm. Superb využívá výhradně přeplňované čtyřválce s přímým vstřikováním paliva. V nabídce jasně upřednostňuje zážehové motory. K dispozici jsou objemy 1,4, 1,8 a 2 litry. Vznětové motory reprezentuje pouze 2-litrový čtyřválec s výkony 110 a 140 kW. Všechny motory plní emisní normu Euro 6, což znamená, že vznětové motory využívají dodatečný katalytický systém, který prostřednictvím vstřikování AdBlue snižuje emise oxidů dusíku. Superb je v nejlevnějším provedení k dispozici za 630 900 Kč s DPH, kombi je dražší o 30 000 Kč.